Než to stopnite, ja budem vždy všetky tie titulky preskakovať. Lebo sa mi nechce. Počkaj, neviem, či to tu bude dať preskakovať, lebo som to ešte nehral. Takže som už pán. Ideme na točo. Preskočiť, je to so mnou Kubala. Ahoj. A možno ho nepočujete, ale budem vyzerať jak retard asi, keď sa s niekým budem pýtať. Ahoj. Ak ste ho nepočuli, aj sa s ním budem rozprávať a vy ho nebudete počuť. Operácia Husky. Ja budem nechávať radšej príbehy. Fajn, Scaletto! Allora, traditori! Pensavate di poterci prendere in giro? Di tradirci? Avete pensato male? Musíme vyčistit ty balkóny, vole! Zabudneme s pískem! Oni ustupujú! Přesunem se! Ke mně! Maka! A granát, Scaletto! Teď by byla fakt kurva vhodná doba ho použít! Hoď to toho vodná granát! O, kurva! Scaletto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Prdele. Vemte si, co unesete. Další šanci už asi mít nebudeme. Vězně musí mít nahoře. Vyčistíme druhý patro. Scaletto, jdeš první. Určitě teď jsem hned za tebou. Na tobou, ty! Mám ho. Ty dveře, Scaletto! Arrendici, o gli faccio saltare il cervello! No, tak asi budemo muset turi. Jdem na to! Tady je. Koho to kurva zajímá? Střílej! Co snad dělá? Hej, víc střílej, míň kece! Jak chceš, debile? Vyky a ty vykejcu! Vyky puta! Vyky a ty! Na tomhle balkoně to nebude! Vole, zvrátíme se dovnitř! A kurva! Bez dovnitř, ale tady střípneme! Kdo vás učil střílet, pitomci? Debile! Patu to pe! Obejdi ho!
Ani to často nesetkáme. Hlavu třeba čistý! Hrýbnu hlavu třeba čistý! Vidíš ten kulomet na balkoně, Skeleto? Padej k němu! Tak makej! Sedni za ten kulomet! Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto! Che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Un Roberto da Palla! Credi davvero Don Calò? Cacetto! Un congè quando siamo arretati come cuscini. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovesse ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo. Sapete che potete affidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, hlava siciliana. Ten krát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Teraz si odložím telefon, dobře, napadne. Negambli na něm, sakra. Dobře. Kapitola 2. Domov skladky. Ježe skladky. Jdu skladovat domov. Generace s tím vlakom. Vybára jsem cestoval, to jsem realizoval skladky. Ale naozaj som cestovala vlakom na Orzovalskú stúru. Počkaj, tam asi bol had, ja som počul hada. Kde je ten had? Tam bol had na super... O dva roky pozdiec mne nejakej nácek trefil. Chvíli som si pobyl v nemocnici a pak som dostal měsíc dovolenku. Abych mohl domů. Vito! Tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Ale já nechcem nikam jít, já chcem jít z domů. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Ale já nepijem, já nejsem alkoholik, sakra. Tady to je Empire Bay. Řekni mi pravdu, chybělo ti to? Hele, sere medvěd v lese. Jako ne, že by tohle město na mě někdy bylo nějak hodný, ale cokoliv je lepší než zákop. Kde se kurva vzala to zasraný počasí? Prej je to nejstudenější zima v historii. Podle novin to tak bude ještě pár týdnů. Ale neboj se, dobrý drink tě zahřeje. Jak je to dlouho, co jsme si spolu vypili? To 2 roky? Skoro 3. Večírek Tonyho Sečilio, pamatuješ? No tak, Vito, hele, poslední drink jsme spolu měli hned po pohřbu tvýho tatíka. Těsně předtím ještě odvedli. Vzpomeň si. Jsme spolu 5 minut a už mluvíme o mým zatraceným fotrovi. Co takhle změníte? Tak cože, seš zpátky? Pustili tě dřív za dobrý chování? Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovolen. Nemusíme, no ne, vidět, jak se opiju. Další cesta, sakra. A jsme tady. Díky, drobný syne. And since we've no place to go,
Let it snow, let it snow, let it snow. Man, it does show signs of life. And I've got this one for five. Jedno blbý pivo, Zlínská blázen. Omlouvá se, moje chyba. Dávej bacha. Dávej ti bacha. Ah! Jo, no, už je zde. Hej. Jsi mi ukradl kufrík, to byla moje příručná batošina. Hej, co je? To zavadzeš, nezavadzeš. Nenávidí mě. Playboy, ty. Mačka, uhni. Vyleď von. No nevrč na mňa, sakra. No zabud, som zomrela, či čo? Ne, ja chcem, no ne, ukážem divákom. Ahoj, mami, sem doma. Vito, můj chlapče. A můj chlapec je doma. A už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Francisco i já na tebe. Vito, hej, se, tak dlouho čekáme. Yeah. Sedni si, musíš mít hlad, Vito. Francesca ti udělala moc dobrou večeři, zupa di polo. Bude ti chutnat. Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Pane náš, požehnej nám i tomuto pokrmu, který jsi nám daroval. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Měl by ses vyspat. Tvůj pokoj je pořád stejný, jak jsi ho nechal. Takže tam mám bordel, sakra, co s nimi ho neupratali. To není můj pokoj, tam škaredy, škaredo. Ten je krajší, no pojďme. Tu. To je můj pokoj, no pojď, zavři. Mami, urobím ti milionový účet. Za vodu. Vypni tu vodu, mama, prosím. Fuj, to je bordel, kokos. Neodravujte ma, idem niečo robiť. Kúkať na koníkov. Na psov. Musím si dať tabletky pred spaním. Uvidíme sa ráno. Dobře sa vyspím, bambino. Čipsy. Tohle nebude fungovat, budu si muset najít vlastní kvartýr. Také macherské dačo chcem. O, koženka to byla? Budeme si všetko. Fuj, ta čapka je hnusná, dajte mi niečo iné. Čo teraz bude na hlavu. Ne, to je moc školské. Musíme si dať niečo normálne, sakra, vážne. Bojová uniforma, služebnú, závodný oblek, motorkárske hábry. Fešní koubojský, no dám si nějakou kouboj. Ne, já nechcem být koubojský.
Pojďme z toho kraca prezlikat. Motorkarskou obozí, zatím fashiony, červená bunda. Tak si musím dát asi... Toto závodnícké se mi páčí, ale nevím, co budeme na hlavě. Oh my god, ty kokozek, 100 ročný dědek, pojďme, ne? Na těle Elvisácké se mi nejvíc páčilo. Vysoký Němec, čo to bude? Ano, tento je úplně, že je rap, koukejte na ně. Oh yeah. Čaute, tu je Elvis. Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe, ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit? Ne. Přesně. Ne. Joey mi nejspíš zachrání život. Slib mi, že se s tím Joeyem už do ničeho nezapleteš. Víš, tvůj táta pracoval v docích pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl bys za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes. Tak jo, mami, dobře, slibuju. Grazie a Dio. Je to už staromodné. Chcem novou modu. Hej, boj, sakra, nikdo na mě čumel, musím ho zabít. Rozbívám dvere, sakra, kde jsou playboye. Takže je mi to fuk. Je mi fuk, jestli budeš mi se prodat všechno, co máš. Co se to tady sakra děje? Vito! Starej se o svý, krete! Jo, tá. Na mě můžeš ukazovat, jen keď mi ukážeš brýle. Tak pojď, juniore, pošlu tě zpátky do školy. Velký frajer, co si troufá na ženskou, co? Tak se ukáž, pojď, frajere. Vito, prosím, jen to komplikuješ. Dost, nech toho. Vito, co to děláš? Pojďme se uhýbat, jo? Pojď. No, jdeš, no? Prosím, Vito, tohle je tvůj problém. Do prdele s tím. Jo, správně, seber se a táhni do prdele. Budete toho ještě litovat. Oba dva. Co to mělo znamenat? Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Než umřel, půjčil se tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2,000. Cože? Dobrá. Nejhorší na tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. Jinak se zase zvednou úroky. Tolik peněz dřením v přístavu nikdy nevydělám. Co je to za chlapa? Nevím, máma mi to nechce říct. To nevadí, Vito. Nějak si poradíme. Neboj se, postarám se o to. Slibuju. Díky, Vito. Dávej na sebe pozor. Musím někde rychle sehnat vatáci. Joey mi s tím určitě pomůže. Za ty vatáci si koupím brýle. Nepojde brzy peš, že jsem matka. Co? Shift? Aha. Taky no, nezapadzaj se. Neubližujte!